Ahoj, jmenuji se Lucie, hraju na saxofon a ráda to naučím i vás. Ahoj, vítám vás v kurzu hry na saxofon a jsem moc ráda, že jste tady se mnou. Pokud se budete chtít na saxofon naučit hrát, tak budete potřebovat jednu jedinou a nejdůležitější věc a tou je právě saxofon. Dneska vám ukážu možnosti, ukážu vám různé druhy saxofonů a dozvíte se, na který ze saxofonů je nejlepší a ideální právě začít. Takový nejběžnější a nejpoužívanější saxofon je alt saxofon. Vypadá takhle. Je to saxofon, který zní zhruba v prostředku těch možností, toho rozsahu všech saxofonů. A vlastně asi v 80 případech, co ke mně studenti chodí, tak si přinesou vždycky vlastní alt saxofon. Tak, oproti tomu je menší saxofon a tím je soprán saxofon. Ten vypadá takhle. To je jedna varianta. Je takový vtip, že když vyperete alt saxofon na 90 stupňů v pračce, tak vám z toho vznikne tohle. Takže to je zahnutý soprán saxofon. Můžete se setkat ještě s takzvaným rovným soprán saxofonem, který vlastně vypadá podobně jako klarinet, který je úplně rovný, ale zní úplně stejně jako tenhle. Na tenhle saxofon hraje například Felix Slováček, právě na ten rovný soprán saxofon. Je to nejvyšší saxofon, který zní úplně nejvýš ze všech těch čtyřech základních saxofonů, které vám tady budu ukazovat. Tak dalším saxofonem, který vám ukážu, tak je tenor saxofon. A tenor saxofon je druhý nejběžnější nástroj, druhý nejběžnější saxofon, se kterým ke mně studenti chodí. A tento tenor saxofon je velikostně trošku větší než altka. A poznáte ho podle toho, nejenom podle toho, teda, že je trošku větší, má hlubší zvuk, ale poznáte ho také podle takového esičkovitého tvaru esa. U té altky je to eso rovné, u tenoru je takhle vlnovitě zakroucené. Tak, to je tenor saxofon. A největší ze saxofonů je bariton saxofon. Ten lidi znají ze Simpsonů. Na tenhle saxofon totiž hraje Lisa Simpsonová. Když si představíte Simpsonovi, tak ten nástroj je pomalu větší než ona. Vidíte, že i u mě je ten nástroj hodně velký. Takže to je bariton saxofon, je nejhlubší z těch čtyřech základních saxofonů, které vám tady představuji. Na který nástroj je nejvhodnější začít? To je čistě na vás. Ale z vlastní zkušenosti vím, že alt saxofon nebo tenor saxofon jsou takové nejvděčnější nástroje. Za prvé jejich pořízení není tak finančně náročné jako bariton saxofon nebo soprán saxofon a jsou i uživatelsky příjemné, to znamená, že se na ně naučíte snadněji než na bariton saxofon a soprán saxofon. Nicméně můžete začít klidně i na ten bariton nebo soprán, to je čistě na vás. Záleží na vás, který ten zvuk se vám líbí úplně nejvíc. Doporučuji poslechnout si nějaké saxofonisty, kouknout se na jaký ze saxofonů hrajou a jít podle toho zvuku. Jít podle toho, co je vám nejbližší, který zvuk, jestli se vám líbí spíš vyšší zvuk nebo hlubší zvuk. A podle toho si vybrat nástroj.